Ahoj, děti. Dnes se podíváme na stranu nadepsanou k dvě. Začneme prvním cvičením. V zadání se dozvíme, co budeme dělat. Ano, přečti sloupce, takže si nejdříve společně nahlas přečteme všechna slova v posloupcích. Jdeme na to. Připraveni? Čteme. Kája. Veka. Sako. Káva. Druhý sloupeček. Léky. Luky. Víko. Také třetí sloupeček. Seká, kuká, láká, kine a pozor na čtvrtý sloupeček, celé slovo na jednou. Mák lak. Kam? Jak? Výborně. Takže jsme to zvládli. Nyní si přerušíte video. Cvičení si ještě přečtete a přitom k obrázkům najdete vhodná slova a barevně je označíte. No až to uděláte, tak se zase vrátíte. Takže nyní prosím přerušit video. Výborně. Tak jdeme zkontrolovat ty obrázky. Takže tady na tom, jak se tomu říká tomu pánskému obleku. A je to napsané. První sloupeček, třetí slovo sako. Mhm. Dál. Tento nápoj se jmenuje. Říkáte, že je to hned potím. Káva, dobře. Tady jsou dva. A ty najdu kde? Tady říkáte, dobře, luky. No a tady vidím léky, ty jsou nad slovo léky, dobře. No a co dělá tento pták? Protože je to kukačka, tak kuká. Třetí sloupeček, druhé slovo. No a tady se sype mák z Makovice a slovo mák je zde. Výborně, tak tohle jsme si zkontrolovali. No a nyní procvičíme. Tak, čtěte. caia becca saco cava Leki Lucky Vino Take seca, kuka laka kine ماك، لاك، كام. Jak? Tak celé cvičení jsme ještě jednou procvičili, no a můžeme si ho přečíst ještě jednou, ale napsané, ano, malými písmeny. A vy si už všímáte, že velké písmeno zůstává na začátku jmen. Takže tady je to slovo Kája, velké k na začátku jména tohoto chlapce. No a tato slova, která jsou už stejná, jako tady budeme číst tentokrát pořádku. Tak pozor, čteme a dáváme důraz na první slabiku, ano. Kája, léky, seká, Mák. Druhý řádek. Veka. Luky. Kuká. Lak. Třetí řádek. Sako. Víko. Láka. Kam. Čtvrtý. Káva. Také kine. Jak? Výborně. Tak, máme hotovo, ale ještě jsou zde další interaktivní cvičení, ale ty si necháme na další video.